Takže teď se podíváme na ultimátní fight petardy Bomb, Doom Boom a La Bomba. Asi 3 z nejvíc kupovaných petard. Koukneme se, která je nejsilnější. Já teda, jestli můžu typovat, tak myslím si, že vyhraje prostřední Doom Boom, protože je to hardkorová petarda, podle mě nejsilnější v 3. třídě. Můžeme se na to jít kouknout. Začneme asi podle té, která bude nejmí, a to La Bomba. To bylo teda hardcore. Úplně mi z toho zalehli už, jak Frank řekl. Teď se podíváme na La Bombu. Hoří. To bylo něco slabší než Bomb. A teď nakonec se ukážeme Big Daddy V Cool Diesel neboli Doom Boom. Jdeme na to. Jdeme na to. Ty vole. Ultimátně nejsilnější petarda ze všech. Myslím si, že celkově ani Bombo na to nemá. Opravdu vyhrál Doom Boom, druhý je Bomb a třetí La Bomba. Já jsem Tom a čau.